Vladimíre, ze Slavie jedete s jedním bodem. Je to to, pro co jste si tady přijeli, nebo jste očekávali víc? No, určitě jsme chtěli vyhrát minimálně za dva body. A vzhledem k vývoji zápasu můžeme být rádi za bod, ale takhle se nehraje. Ty výkony teďka nejsou ideální a chyběla tomu bojovnost, bruslení, nasazení. Nevím, nebylo to ono. Musíme být rádi za bod zvenku, ale takhle to nám nejde. Další zápas tam musí vypadat úplně jinak. Ta ztráta toho zápasu byla jenom vaše chyba podle toho, co říkáš, anebo Slavia hrála lépe? Nebo já, i hrála lépe, tak? Já bych neřekl, že hráli lépe, já bych řekl, že to bylo takové oboustranně ubojované a šlo vidět, že to byl zápas prostě z jedna tabulky a že oba dva ty týmy potřebovali hodně body a nebyl to žádný pohledný hokej, ale jak říkám, takové zápasy taky jsou a my k tomu musíme přistoupit úplně jinak a když to nejde herně, tak prostě musíme tam skákat po hlavách a aspoň to ubojovat. A ne to, co jsme tam předvedli, to bylo prostě ježdění na půl plynu. Na druhou stranu třikrát jste stáhli vedení Slavie, naposledy vlastně tvojím golem, který byl v podstatě skoro jako přes kopírák ten proti Zlínu. Je to tak? Je to tak, no. Já jsem vlastně neměl moc co vymýšlet a trenér nám říkal ještě po druhé třetině, a to střílíme, že jinak ty góly prostě tam nespadnou a že kdo nevystřelí, tak góla nedá. Tak jsem si řekl, tak zkusím to a vlastně to bylo fakt skoro jak přes kopírák ten zápas předtím a jsem rád, že to tam spadlo a že mi to tam teďka trošku padá, ale jak říkám, no, pomohlo to k jednomu bodu, ale já myslím, že vzhledem k naší situaci je to málo. V závěru třetí třetiny a potom v prodloužení jste moc k ničemu nepustili. Tam byla škoda, že jsme nedali toho gola ještě vlastně v těch 60 minutách, protože šlo vidět, že Slavia byla najednou jak opařená a vůbec nevěděli, co hrát, jak hrát a báli se o ten bod a to byla škoda, no, ale zase buďme rádi za ten bod, protože tři body odsud jsme si určitě nezasloužili. Uh-huh. Co říct k nájezdu? Jste jeden jel? K nájezdu bavil jsem se s taťkou u večeře, u salátu a říkal mi, proč neskouším klíčku do backendu, že mi to vždycky vycházelo. A tak jsem si na to vzpomněl a říkal jsem si, proč ne, že vlastně předtím jsem ty góly taky nedal, i když na tréninku to vychází, tak jsem se rozjel z druhé strany. Myslím, že jsem to udělal dobře, ale prostě bohužel zase tyčka, no. Dva nájezdy, dvě tyčky, ale to se nedá nic dělat, no. Musí to skončit gólem, takže příště pojedou druzí. Už se tam nebudu plantat. Amateur,